Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, aby vás přivítal jménem České křesťanské akademie tady v těch krásných prostorách evangelického kostela Rožnovy pod Radhoštěm. Dovolte, abych poděkoval bratřím evangelikům za propůjčení tady toho krásného prostoru. A dovolte mi, abych tady přivítal našeho vzácného hosta Mirka Herolda, kvůli kterému jsme se tady zešli. S Mirkem tak se známe už nějaký rok. Seznámili jsme se tak na hostinku v jednom restauračním zařízení, které tak je na úpatí toho chrámu. Tehdy jsem nevěděl, že je kněz, nevěděl jsem, že je jezuita, nevěděl jsem, že je historik, nevěděl jsem, že je znalec umění a byl jsem velice mile potěšen jeho společností vytříbenou češtinou a jsem moc rád, že se nám podařilo i přes jeho poměrně velké zaneprázdnění tak ho dostat sem do Rožnova. Jak už jsem naznačil a jak vlastně naznačil i ten plakátek, je to jezuita a to, že se ocitl tady v tom prostoru evangelickém, tak je znamení a věřím tomu, že je to znamení dobré. A on by se s námi rád tak podělil o historii tovaristva Ježíšova a věřím tomu, že se nám naše obzory rozšíří a že jezuité nebudou tady po tom setkání jenom nepřátelé české literatury, stejně jako jsou moly a plesní vina, tak jako nás to učil Karel Havlíček Borovský. Já už dál nebudu držovat a předám vám slovo tak otci Mirkovi. Přeji vám krásné odpoledne. Mám velkou upřímnou radost z toho, že se mnou chcete na chvíli zastavit nad tovaristvem Ježíšovým, nad jezuitským řádem. Bude to takový panoramatický pohled, takový rychlý průlet. Máme 45 minut na to, abychom se zamysleli nad pár základními věcmi a pak vás zvu k diskuzi, k otázkám, k reakcím, které vás k tomu našemu tématu dnešnímu napadnou. Mám to potěšení a děkuji mnohokrát Martinovi za přivítání, za úvod. Mám to potěšení vlastně mluvit o rodinném stříbře. Věřím, že kdybyste začali představovat svou rodinu, tak vás to bude těšit. Některé věci možná že budete říkat trochu s bolestí, nebo možná ani nebudete říkat vůbec. Jiné věci vyzběhnete. Podobně to cítím také, když se podívám na svou rodinu, tedy na řád tovaristva Ježíšova, na jezuitský řád, který svou existenci oficiálně začal v roce 1540, tak už je to opravdu dlouhou řadu let, co se tady na tomto světě tento řád pohybuje, putuje a dokonce prošel takovým pouštěním žilou či odtučňovací kůrou, byl zrušen v roce 1773, po 40 letech byl opět obnoven pro celý svět, respektive ta možnost, aby se kdekoliv na světě uchytil. V roce 1814 se tomu tak stalo a od té doby existuje do současnosti. Ovšem, během těch 40 let neexistence tovaristva ve skutečnosti ten řád vlastně stále ještě existoval v undergroundu a v některých oblastech světa dokonce i oficiálně. A k tomu bych možná řekl potom pár věcí, proč, jak, vůbec jak k tomu došlo. Nicméně je to docela raritní řád díky tomu, že prošel právě zrušením a obnovením. My v římskokatolické církvi známe celou řadu dalších řeholních uskupení, která zanikla, ale ona už nikdy nebyla obnovena. U tovaristva Ježíšova se v tomto smyslu jedná o výjimku. Začít mluvit na začátku, když jsem jenom tak kratičce načrtl, jak to teda je v těch dějinách na té časové ose s jezuitským řádem, mohl bych říct něco k tomu duchovnímu podtextu, protože, prosím vás, my se tady bavíme o něčem, co si klade za první věc
že je Božím darem. Naprosto nutně se odvolává přímo na působení Ducha Svatého. Samozřejmě spolu s Otcem i Synem Ježíšem Kristem. Je to něco, co, jak věří jezuité, bylo od věčnosti v Božím srdci. Ten plán, aby něco takového jako tovaristvo Ježíšovo vzniklo, aby dějinami putovalo a aby přispívalo k Boží chvále a také k dobru lidstva. S tím, že se na to vztahují veškeré lidské konstanty. To znamená, jedinou chybou všech církví a křesťanských uskupení i jiných náboženství je, že jsou lidská, mimo to, že mají Boží vklad. Tedy, že jsou vystavena chybám, hříchům, pádům, nekoherentnosti s tím, co to dané náboženství přináší. Mluvíme-li o náboženstvích, která pracují s láskou a dobrem. A křesťanství se k takovému Božímu odkazu hlásí. A tak mi dovolte takto mluvit duchovně hned na začátku. Prostě jednoduše, katolický pohled je tento. Církev katolická je široké řečiště, které má v sobě mnoho proudů. Ty proudy jsou to, jak jedinec nebo společenství lidí prožívá povolání od Boha ke svému křesťanskému životu, dává tomu speciální vůni, šťávu, šmrnc, pravidla, projev. Prostě tak, jak to vypadá u vás doma, to nebude vypadat úplně ve všech ostatních domácnostech, je to prosté. A řeholní řády jsou v tomto smyslu, ať už ženské nebo mužské, uskupeními lidí, kteří vycítili, duchovně poznali, že je Bůh povolal k jistému způsobu naplnění života podle evangelních rad, které Ježíš Kristus jasně naznačuje a k nímž vybízí nebo je dává jako dar ve svém evangeliu, ve své dobré zvěsti. Totiž, že pro Boha, pro jeho ideály, pro jeho věc je možné z naší strany nabídnout disponování majetkem, svou emocionálně intimní oblastí, totiž, že mi nebude patřit jedno konkrétní obětí, které by mě provázelo životem, ale já budu díky tomu moci objímat mnohem více lidí a oni se mnou také nechají obejmout. A třetí oblast, ta nejcitlivější, že dám šanc vlastní rozhodování o svém životě do jisté míry, protože svobodu svědomí nám nikdo nemůže vzít. A tu intimní naši oblast. Když to takto vezmeme, spirituality, tyto proudy duchovního prožívání, typu duchovního prožívání života, křesťanského, tak se bavíme o křesťanství, jsou nesmírně mocnými silami a dějiny jenom ukazují to, že jsou tak silné, že se nemusí omezit jenom na nějaký konkrétní řád. Tady má spiritualita se rozlévá za hranice klášterů nebo vytýčených institucí. A tak je tomu samozřejmě i té ignaciánské, která napájí vnitřním životem ten život tovaristva Ježíšova. Ignaciánské nazvané podle toho, že to byl právě Ignác z Loyoly Bask, který prožil ve svém životě setkání s Bohem tak intenzivní, že zjistil, že se podle toho dá prostě žít a hlavně dá se to sdělovat druhým lidem, dokonce to napsat, hovořit o tom s ostatními, a že je to způsob života, který je nakažlivý, řekněme. A toto poznalo nesmírně mnoho mužů i žen úplně mimo tovaristvo Ježíšovo. Ani nemusí přímo s tím řádem spolupracovat nebo něco hlubšího mít společného. Ale setkali se s tím odkazem svatého Ignáce a řekli si, já se tady cítím jako doma. To je můj styl. Já chci žít jako křesťan takto. Ignaciánskou spiritualitu. Stejně jako ten prostáček z Asízy nám také zacvoloumal světem, ale konec konců ne všichni mohou žít františkánskou spiritualitu. A ne všichni mohou být katolíci, protože prostě jednoduše vnímají, že je Bůh vede jinou cestou, tak prostě žijí v jiné církvi, jiném typu křesťanství. Já si myslím, že toto všechno nějak v nás Hospodin působí a vede si nás. Teď samozřejmě mluvím jako kněz, mluvím jako člověk, který žije duchovním životem, nebo se aspoň to snaží. Takže pokud někdo nejste věřící, strpte tento diskurs
ale já si nemůžu pomoct. Tohle je podstata. Tohle je podstata. A podstata je jednoduchá. Jestliže člověk ve svém životě pozná duchovní povolání, třeba do řádu, do kláštera, mně se to stalo, když jsem byl poměrně mladý, v 18 letech jsem vstoupil do tovaristé Ježíšu a vůbec toho nelituji. Přes veškeré kopance a kotrmelce, které se pak staly během těch 20 let. Nelituji toho, protože jsem zjistil, že jsem tady doma. Stejně jako věřím, že zjistíte i vy sami, zda jste doma, tam, kde se pohybujete, jaký jste typ života zvolili. Dobře, pojďme se podívat na ty dějiny. Jmenoval jsem Ignáce z Loyoly. Tento muž se narodil v období, kdy byla objevena Amerika. Pocházel z lidů, který se do Evropy příliš nehodí, byť v ní žije. A byť v ní žije tak jako docela krásně zaklesle do té zátočiny oceánu mezi Španěly a Francouzi. To baskické velmi zvláštní hrouda na tomto světě, bychom řekli, opravdu zajímavá oblast, ale ona je zajímavá lingvisticky, to všichni dobře víme. Ten do evropských jazyků nezařaditelný jazykový projev. Mně přijde dost divný, proč si Hospodin vyvolil zrovna muže mluvící tak nesrozumitelnou řečí. No možná proto, že on byl nucen se naučit jiné řeči pro to, aby vůbec mohl s někým komunikovat. Ergo, to je výhoda všech menších národů. Jsou nutkány se vzdělávat a naučit se tlumočit to, co žijí. Tohle se Ignáci z Loyoly stalo. Takže on se samozřejmě učil, tak španělsky to bylo zjevné, díky svému vychování se s tímto jazykem setkal, dostal se poměrně vysoko na společenském žebříčku tehdejší společnosti. Víte určitě, aspoň v hrubých rysech, že prodělal hlubokou konverzi. On byl křesťanem od peřinky, ale víte, to bylo takové to je styl života, prostě mě pokřtili, ale že by to bylo něco hlubšího, to se nedalo říci. A teprve dělová koule, když hájil pevnost Pamplonu právě v těch španělsko-francouzských napětích, ho přivedla k tomu, ona ho rozrazila obě dvě kolena, tak ho znehybněla. A znehybnění nebo nemoc je terapeutickou součástí toho, že člověk přijde na to, co je podstatné, přestane řešit hlouposti. A přesně toto on si prožil kvůli těm měsícům, které musel strávit v posteli. A kdy jenom uvažoval nad dvěma skutečnostmi, ta jedna byla jednoduchá. On měl hluboké zážitky ze své kariéry, líbily se mu ženy, měl blízko k dvorské společnosti, miloval krásu, kvalitu a do jisté míry i luxus, prestiž a čest. Tohle všechno si představoval na tom lůžku. A na druhou stranu mu nabídli k četbě jedině to, co tam měli v knihovně, a to byly životy Pána Ježíše, Panny Marie a svatých, a on si v nich četl. A teď bylo zvláštní pro něj začít rozlišovat to, co s ním tyto dva zdánlivě naprosto nesourodé světy po duchovní stránce začínají činit. A on objevil konečně sám za sebe, ne že by mu do toho mluvili nějaké autority nebo ho do toho někdo valil buldozerem, on sám zažil na sobě, že existuje duchovní svět, má své zákonitosti, pravidla, hloubky, výšky, neuvěřitelnou šíři, pestrost, že se v něm jedná o konflikty mezi dobrem a zlem, že ne všechno, co se na první pohled vidí, slyší a vnímá duchovně, je dobré a vede k dobrým výsledkům. A on to začal zkoumat i vzhledem k druhým lidem, zda něco takového také prožívají. Kniha Duchovní cvičení, kterou pak napsal a která velmi intenzivně ovlivnila dějiny křesťanství, řekl bych klidně šířej, protože někteří mý spolubratři v Římě dávali duchovní cvičení i členům nejenom katolické církve, dokonce i římským židům. A tak proč ne? Tak vypadá to, že se tady jedná o něco, co provokuje člověka k tomu, aby si uvědomil, že duchovně žije. Ty duchovní cvičení jsou zápisy
zážitků Ignáce z Loyoly, nejenom z té rekonvalescence, ale hlavně z toho, co pak následovalo, když on se na té posteli obrátil a řekl si, tak a já se svým životem něco musím začít dělat, protože vypadá to, že mě mnohem víc nabíjí, jestliže se věnuji věcem, které voní Kristem, Matkou Boží, svatými, prostě těmi, kteří se rozhodli být božími a Bůh si je přitáhl, nemusíme jim říkat svatí, můžeme je prostě vidět jako lidi boží. A to s ním začalo cloumat, protože toho začalo naplňovat a představy o turnajích a lásce žen a tak dále mu přišly v tu danou situaci něco jako hezkého, ale je zvláštní, že poměrně záhy to pelešení se v těchto představách nebo to prodlévání mi vyprchá. A člověk z toho nemá jakoby na závěr nic. Takhle to bylo ale u něj, pozor. To je jeho zkušenost. A později tedy konvertuje, že musí něco začít se svým životem dělat, se putovat do svaté země, pak se to rozmýšlí a výsledek je ten, že nakonec ho to všechno přivede ke studiím, potká několik dalších lidí, kteří to vidí stejně. Ta jeho první skupina se rozpadne, další, on má problémy se studiem a čas od času naráží na nepochopení, protože je to takový ten blázen nadšený pro Krista ve společnosti, která je křesťanská, ale která si ťuká na čelo a říká si, ty to snad nějak přeháníš, ne? Víc stačí to mít tak jako zhruba pěkně nalajnované, bude s tebe ten kněz a jenom se na stará kolena opravdu tu latinu budeš muset naučit a tak dále. Ale on věděl, že je tady potřeba opravdu něco víc. Teprve, až se mu rozpadly ty první pokusy shromáždit nějakou skupinu podobných snílků, tak nakonec se skupina 10 člena, včetně jeho, oni si říkali přátelé v pánu, tito lidé, která má původ právě během těch studií v Paříži, na tamnější univerzitě, kde Ignác nakonec opravdu úspěšně dokončil studia a díky jim mohl být později, ovšem až v Itálii vysvěcen na kněze, tak tato skupina prostě už začíná mít tedy si něčeho pevnějšího, odchází s tím Ignácem, oni se vlastně nejdřív rozdělí, pak se setkávají v Itálii a chtějí vyplout do té svaté země, není jim to umožněno, tak to berou jako znamení od Boha a nabídnou se papeži a řeknou mu, tak my jsme tady, jsme tady k dispozici, je potřeba něco dělat pro církev, pro jako boží lid, my máme studia, řada z nás jsou už kněží, můžeme nabídnout prostě svoje mladé síly. A papež je opravdu rozešel na různá místa. A teď je zvláštní, že ono to začalo působit, protože tam vznikl poprask na těch místech. Oni měli vizitovat kláštery, kde se kašlalo na kázeň, měli vizitovat biskupství a pomáhat místním biskupům, kde prostě to šlo všechno, se rozpadlo. Samozřejmě Evropa byla zmítána tou rozrůzněností pohledu na to, co to je pravá církev a jak se má správně žít křesťanský život. Máme tady to napětí interkonfesijní, že? A do toho samozřejmě ti první, druhé také vstupují. A vlastně všechno je to v plenkách. Ti Evropané se učí nějak žít ty nové směry křesťanství, chápat, jako co tedy přináší Luther, co přináší Zwingli, Calvin, další reformátoři, myslitelé, hluboci křesťané, prostě jednoduše, jak si s tím máme poradit. Církev sama katolická si uvědomuje, že je již zastaraným brontosaurem, který má daleko hlavu, kde si v papežském Římě a tělo se pohybuje svou rychlostí po své cestě. Ta komunikace není příliš čelá, ale hlavně je nesmírně mnoho zahnívajícího v této oblasti a je potřeba, ona sama si uvědomuje, že je potřeba auto-reformy, které my historici říkáme katolická reforma. Ono nemusíme chodit hned k nějakým termínům protireformace a podobně, protože ve skutečnosti to jsou vlastně docela diskutabilní kategorie. To celé to revidujeme teďka, myslím, i z úhlu pohledu historii. Dobře, pojďme dál. Ta první skupina si ale uvědomuje, že jsou tak potřeba na těch místech, a ono to opravdu dobře působí, oni by si je tam všude rádi nechali. Takže se
dohodnout, je to první, druhé, že se opět vrátí do Říma. Spolu s Ignácem z Loyoly si dají čas a budou se jenom modlit. Několik měsíců to dělali, postili se, dělali různé jako úkony zbožnosti, služby druhým lidem, chodili do nemocnic, sloužit nemocným a tak podobně. A to všechno dělali jenom proto, že vlastně se chtěli naladit na tu boží vlnu a ptali se, oni se setkávali i pravidelně během tady toho období a vždycky řešili jednu otázku za druhou, ale ta nejdůležitější byla, chceme být spolu do budoucna, nebo se prostě rozejdeme. A odpověď, na kterou přišli za 3 měsíce, byla, že chtějí být spolu. Vytvořili tedy 10 základních pravidel pro svůj život a toto nabídli tehdejšímu papeži, který měl několik nemanželských dětí. Prostě nežil zrovna úplně nejkrásnějším a nejpřípadnějším životem, který bychom čekali od pontifika. A tomuto muži se Ignác z Loyoly a jeho druhové vůbec nebojí svěřit své životy do rukou, protože oni tu reformu chtějí začít žít nějak jakoby na této lodi téhle církve. A přestože si uvědomí, že to jde někde do kytek, ale že prostě udělají, co je v jejich silách, začínají se reformu sami od sebe. A to je to, co těch 10 pravidel vlastně určovalo, stanovovalo. A jsou velmi prostá a jednoduchá. Oni je nazvali formula institutu, něco jako úplně první nástin Řehole. Pavel III. Tehdy ten řád přijímá pod svá křídla, líbí se mu to, promýšlí si to, jsou tam ale problémy s některými dalšími kardinály, zvláště členy jiných řeholních řádů, zvláště s jedním dominikánským kardinálem, který tvrdil, že je už dostatečně mnoho řádů v římskokatolické církvi a nebudeme si přece komplikovat život rozrůzněností a není potřeba zakládat nějaké nové řeholní společenství, ať se tito muži přidají k nějakému existujícímu řádu. Jenomže tito muži měli před očima jednu z nejdůležitějších věcí, pohyblivost a efektivitu práce. To znamená, nemůžeme vysedávat 7 až 9krát denně v chorobných lavicích našeho kláštera proto, aby jsme se spolu modlili takzvané církevní hodinky či breviářovou modlitbu v chóru. To prostě nejde. Jestliže já chci být s lidmi a svědčit o Kristu a pomáhat lidem a být jim v dispozici a hlásat víru a tak podobně, tak musím být v pohybu a nemohu jako benediktín mít stabilitá s locí. Já se mám pohybovat. Je tam ta apoštolskost, to je jasné. Ale tak vlastně revoluční v tom smyslu, že do té doby si nikdo z těch řeholních řádů nedovolil, že by tu společnou breviářovou modlitbu neměl. Vždycky se to nějak udělalo, aby tam nějak ty společné momenty realizujete, prostě ještě se tak tehdy nemenovali, ale stále si přemýšlejí nad tím uskupením, jak to teda bude. Tohle byl jeden z velmi důležitých bodů. Také se chtěli dát úplně přímo k dispozici papeži, právě protože nechtěli mít nějaký zájem na nějakých titěrnostech domácích, ale chtěli to prostě ve velký. Velkoryse. Totiž papež by mohl mít ponětí o tom, co je potřeba v celé církvi, na jejich hranicích, za jejími hranicemi. Jo, prostě ta výzva byla obrovská a proto je tam ten čtvrtý slib, se kterým tento nový řád, toto nové uskupení přišlo, kromě těch 3 klasických, které jsem na začátku jako evangelní rady zmínil. Takže tam byla chudoba, čistota, poslušnost a oni chtěli ještě jeden. A dokonce celá ta jejich idea byla, my máme, každý z nás, vyspět do takového člověka, muže, křesťana, kněze, že ať kterýkoliv z nás bude poslán na konec světa sám, bez nějakého představeného, bez komunity ostatních, bez toho, že by mě někdo finančně podporoval z dálky a podobně, tak má být schopen se prostě postavit na vlastní nohy a něco pro Boží království udělat. To byla jejich představa, kam má to formování toho řeholního člena toho řeholního společenství být dovedeno. Ten řád byl schválen v roce 1540, ta první formule, a svatý Ignác z Loyoly později kanonizovaný, prohlášený za svatého, prostě tento Inigo
později zvaný Ignác z Loyoli, píše až do konce svého života, tedy po dobu 16 let od toho oficiálního schválení řádu, píše pravidla mnohem podrobnější v 10 velkých kapitolách. Ta pravidla jsou nazvána Konstituce tovaristva Ježíšova či stanovy a postup, a to je, takže tady máme formuly, to je úplný základ, těch 10 pravidel. Pak je tady dost velká kniha, taková celkem neoutlá těch konstitucí a k ním patří regulé, neboli pravidla, která mají ty konstituce ještě rozvést do větších podrobností. A toto všechno dohromady jezuité později nazvali Institutum Societatis Jesu, neboli ustanovení tovaristva Ježíšova, či ustavení ústava, do jisté míry taky by se dalo říci. Prostě toto je naše, všechno toto s tou magnou chartou těch prvních 10 pravidel my chceme nějak ve svém životě naplňovat. 10 let se celkem bojovalo od založení toho řádu o to, aby ten řád nejdřív měl numerus clausus, jenom na zkoušku. Myslím, že mohl mít maximálně snad 60 členů, tuším, ať se ukáže, co to dokáže tato skupina lidí. Jenomže Ignác z Loyoli, který byl zvolen za prvního hlavního představeného a zůstal jim až do konce svého života do roku 1556, tak viděl během těchto 16 let, že z 10 členů ta organizace vyrostla na více než 1000 členů. To je docela rychlost během 16 let. Rychlost vede k tomu, že co chcete po těch lidech, kteří tam vstupují, aby se vzdali vlastní vůle, manželky, majetku, byli k dispozici i za cenu docela velkého utrpení, protože velmi záhy se ukázalo pár let po oficiálním schválení toho řádu, že ty výzvy, které papež klade na toto uskupení, nejdou jenom do Evropy, ale je tady obrovský zájem o zámoří, kde už samozřejmě, kam už křesťanství expandovalo. A takže ještě za života Ignáce z Loyoli jeden z jeho prvních spolupracovníků, František Severský z hradu Xavier, který není zas tak daleko od Loyoli. František byl taky Bask, skoro okolností. Tak tohoto svého asi nejoblíbenějšího druha, řekněme, spolupracovníka, který mu dělal největší starosti, protože to byl takový ten mladý hejsek, který by nikdy o Ignáce z Loyoli za normálních okolností, kdyby s ním totiž nebyl na stejném pokoji na kolích, tak by o něj nikdy nezakopl, protože prostě to je blázen. Že? Tenhle Bask je blázen. Bude tady furt někoho apoštolovat tady po Paříži. Františkovi Xaverskému se i nikdo nelíbil. Ale Ignác měl čas. On se za ní velmi intenzivně modlil. A protože věděl, že ve Františkovi je obrovské srdce a to obrovské srdce ukázalo později, když se obrátil a vstoupil do toho řádu a tak dále, že od roku vlastně 1542 do roku 1552, doufám, že to říkám přesně, rozhodně to bylo 10 let, působil na misích v různých oblastech Asie a zemřel na cestě do Číny, protože v Japonsku zjistil, že Japonci by byli nakloněni k obrácení ke křesťanství teprve tehdy, když by něco takového udělala jejich velká učitelka, svým způsobem spirituální matka, Čína. A proto tam vlastně zamířil tento Francisco Javier Šlechtic svým původem, podobně vlastně jako Inigo, taky byl Šlechtic. No, ta expanze byla obrovská toho řádu a ten Xaver umírá 4 roky před smrtí Ignácovou. A už máme prostě 100 000 lidí pokřtěných v různých osobnost, na Molukách, já nevím, v tom Japonsku také se vlastně křesťanství docela intenzivně ujalo. Možná jste viděli film Mlčení, to je nesmírně zvláštní pohled tady na tu misi, když je pak už pronásledována a decimována, protože to je stálo za komentář, možná ten snímek. Protože nevím, jestli je úplně věrný tomu, co se opravdu dělo, ale to nechme opravdu asi na nějakou jinou diskuzi. Nicméně, prostě ta expanze toho křesťanství tady byla, ten řád rostl, ta pravidla byla potom
ustanovena s konečnou platností celý ten korpus všech, celá ta sbírka toho, co mělo určovat, jak by měli jezuité žít, tak ta byla ustanovena vlastně po smrti Ignáce z Loyoli jeho nástupcem Diegem Lainézem. Hlavnímu představenému řádu se začalo říkat generální představený a ten řád prostě vlastně je docela intenzivně koncipován jako absolutní monarchie. Má to tedy hlavu toho generálního představeného, který je podřízen papeži a teď je to vlastně taková pyramida, ta struktura. Generál má své asistenty, kteří mu pomáhají jako v různých úhlech otázek, jako co dělat, jak se na věci dívat, jak řešit problémy. Pod nimi jsou asistenti, kteří mají na starosti jednotlivé části světa. Pod ty asistenty spadají provinciálové, kteří mají jednotlivé podoblasti těch asistentů, takže je to dělení geografické. Nejsou tam jenom provincie, jsou tam i takzvané regiony nezávislé, regiony závislé a podobně. Nebudu to dál rozebírat. Provinciálové mají pod sebou představené jednotlivých řeholních komunit, které jdou od nejjednodušší, což jsou misijní stanice, po domy, které nemají u sebe školu, tedy rezidence, domy, které u sebe mají školu, tedy kolej, kolegium, a každá provincie by měla mít naprosto ukázkový řeholní dům a ten se jmenuje profesní. Ten by měl být složen jenom z vyformovaných jezuitů, takzvaných profesů, proto tedy profesní dům. A tito jezuité by měli být ty, podle Ignácova srdce ve smyslu, pošlu ho samotného do úplně jiné části světa a ten člověk si dokáže poradit, protože je napojený na Boha. Takže si dokáže poradit, i kdyby ho to semlelo, fyzicky zničilo a tak dále, ale jako zůstane boží. O to tam vlastně šlo. A takže profesní dům, víte, on měl napsáno do výjimku, že nesmí mít svůj stálý majetek. Proto ty provincie nemohly unést přítomnost více takových domů, protože z něčeho ty domy musely žít. A proto Ignác Loyoli, který byl velmi citlivý na ekonomické otázky a všechno chtěl razit téměř až v františkánské chudobě, musel pro ty jiné typy řeholních komunit a domů dělat výjimky v tom smyslu, že jim dovolil mít pozemkové majetky, ze kterých mohla ta komunita vůbec žít. A to hlavně z toho důvodu, že ta komunita se starala velice často o nesmírně mnoho jiných lidí, které živila, šatila, někdy jim i platila finančně, nebo ty naturály, které z těch pozemků díky práci poddaných, že? Nebo spolupracovníků toho řádu, i poddaných, protože se bavíme o feudálním systému, tak samozřejmě nějakým způsobem dala i těm spolupracovníkům pak zase rozdává. To znamená, Ignác udělal tento kompromis, ale řekl, aspoň jeden dům v té provinci musí být ukázkový, ti řeholníci tam budou žít jenom s almužem, ti profesové. Pro českou provinci to bylo v Praze na Malé Straně u svatého Mikuláše, kde ten nejkrásnější barokní kostel staré české provincie Tovaristva Ježíšova, ten, který se považuje za chloubku Prahy. A takže to je jak pěst na oko. V tom smyslu máte tady chudý dům, on téměř žádné ozdoby na sobě ten profesní dům nemá. To je vlastně takový čtverhran, který skoro vypadá jak vězeňský blok. A jediné, co je na něm ozdobného, je ten kostel. A ještě zrušený kostel svatého Václava, který byl součástí toho komplexu. Takže jenom kostely byly zdobeny podle představy řádu. Bohu dáváme to nejkrásnější, takže liturgické prostory musí být krásné, bohaté, kvalitní, protože jsou pro všechny a každý v nich má trochu procítit jako i tu předchuť velebnosti nebe. Samozřejmě, že je to jeden z legitimních úhlů pohledu na to, jak prožívat liturgický prostor. Může být i takový a ta prostota může být mnohem, pro mnohé lidi jakoby výmluvnější než předujelé baroko. Ale uvažujeme trošku nad tím, jak to bylo v době, kdy ten řád vzniká, kdy ten řád jako se vyjadřuje vlastně slovníkem své doby a hledá své cesty. Ta katolická odpověď byla, využijeme veškeré způsoby umění pro to, abychom člověka přiblížili Bohu a Boha nějakým způsobem
učinili přístupnějším lidem, třeba těm, kteří jsou hodně vizuálně založení, nebo se potřebují věcí dotknout. Protože Bůh se stal člověkem, aby jsme se mohli dotknout. Ten inkarnacionismus, to vtělení Krista, Božího syna, je velmi důležitým prvkem tady pro to vše. Dobře, zpět. Takže toto prostě tady hrál nějakou roli. Ta hierarchie, jak jsem vám ji řekl, byla tato. Úplně ty nejmenší členové byly samozřejmě členové těch komunit a ti byli v různých stupních vývoje. Začínalo se noviciát trval 2 roky, jakoby nováčci v tom řeholním životě měli zjistit teprve, zda mohou žít tu spiritualitu a tady ten řeholní typ života. Potom ti, kteří chtěli být kněžími, studovali 3 roky filozofii, pak 3 až 4 roky učili na řádových školách středních, tedy na gymnáziích, proto se jim říkalo magistři. A dodnes my tomu období, které se zachovává mezi filozofií a teologií, nazýváme magisterkou či magisterským obdobím, byť mnozí z nás neučí během toho období, ale dělají jiné věci. A pak byla teologie minimálně 4 až 5 letá. Člověk si zopakoval jakoby noviciát během téměř 1 roku, tomu se říkalo období 3. zkoušky nebo terciát. A teprve po této sadě formace řeholní, která trvala minimálně 10 let podle řádových pravidel, jste mohli složit další sliby. První jste skládali na závěr noviciátu, ale ty neskládal ten řád. Jenom vy jako členové a přislibovali jste, že pokud vás ten řád bude nadále chtít u sebe udržovat, takže do něj opravdu naplno vstoupíte. Po těch 10 letech nastalo to naplno vstoupení a bylo vám určeno představenými, jaký typ slibů složíte a podle toho jste se dostali do několika možných stupňů hierarchie zařazení do toho řádu. A nejvyšší stupeň jsou ti profesoré, kteří složili 4 sliby, a nebudu rozebírat ty další stupně, protože je to hodně složité, ale v každém případě cítíte, je to prostě postavené dost jasně. Člověk má i možnost trochu uvažovat nad kariérou, může ho to motivovat, ale i demotivovat, jenomže celý ten řád má neuvěřitelně mnoho různých způsobů a mechanismů, jak zabránit tomu, aby ke kariérismu docházelo a jak zabránit k tomu, aby docházelo k despocii představení. Víte, to znásilňování spolubratří nad vládou, která by byla tyranská, protože konec konců ta pravidla dovolí představeným mít obrovskou váhu ve svých rozhodováních. Takže celé to bylo nastaveno tak, že ti představení se musí recyklovat. Po 3letých cyklech ti lidé vlastně nemohli vydržet den na těch svých místech, což je velmi hygienické. Když se to tak vezme, kdyby náš stát měl tento systém v některých svých složkách zaručen, tak si myslím, že by to taky bylo hygienické. Samozřejmě jisté období máme, třeba v politickém spektru volebních a tak dále, můžete tam mít jisté paralely, určitě. Tak k čemu tohle to všechno vlastně vedlo? K tomu, aby z jezuitů byli svatí lidé, když to řeknu velice jednoduše. Celé působení toho řádu bylo takové, že jezuité chtěli pomáhat jednomu každému člověku, muži, ženě, dítěti, aby ve svém životě našel Boha a srovnal svůj život s tím, co našel, koho našel, jo, ten poklad. To znamená, že prostě to chce vyčistit trochu to své nitro, naučit se vnímat právě, co je dobré, co je špatné, co mě svědčí, co mě naopak vlastně ochromuje. A v tom je neuvěřitelná, jako by řekněme, ta pedagogická moudrost těch duchovních cvičení, které nejdřív Bůh sám dělal, vytvořil na tom Ignáci, tak si ho vedl i se všemi chybami, které Ignác během toho období dělal. On něco, aby si vydindal na Hospodinu, tak celý týden nejedl, aby donutil Boha k tomu, ať mu dá to, co po něm chce. To je samozřejmě naprosto špatně. Ignác si zrujnoval žaludek a trpěl bolestně žaludku a tak dále do konce svého života. Tak toto není ideál. Samozřejmě, že v jeho pravidlech naprosto zakazuje výjimečné a velké kající skutky členů svého řádu.
leda, kdyby tomu nebyl nějaký velice závažný důvod, že prostě ten daný jezuita vnímá, že teď má udělat opravdu něco velkého. Protože i to je přece možné, nebudeme ochromovat Boží vůli, ne? Je ale potřeba to jenom rozlišit. Jde o to rozlišit. A ono se to mění, den po dní se to mění. To je na tom to nejlepší. Život je prostě pestrý. Tohle Ignác poznal. A tak u asi 350 pravidel napsal, mělo by se to dělat takhle, ale pokud představený uzná za vhodné jinak, tak jak se to dělá podle toho, jak uznal za vhodné. Flexibilita. Prostě jenom toto. Tačka mi zvoní budík. Já jsem vám řekl ty podstatné věci k tomu, co je ten spirituální odkaz, na čem to vlastně všechno stálo. To, co jezuité na sobě zažívali, chtěli předávat ostatním lidem a předávali to, a to jenom teďka pro závěrečné shrnutí. Hlavně tím, že vedli s lidmi duchovní rozhovory, takzvané konverzace, se tomu říká v latině conversationes, u lidí, u kterých věděli, že by byli schopni to snést, nebo že na to mají schopnosti, je pozvali do těch duchovních cvičení nebo obnov, ale velmi často je zužovali jenom na krátký profil. Duchovní cvičení jsou záležitosti měsíční a rozdělené do 4 celků, takzvaných týdnů. Velmi často se stávalo, že lidem, jakoby neřeholním osobám, tak to myslím, bylo nabízeno, aby prožívali jenom ten první týden, tu první fázi. A i to bylo jako poměrně výjimečné a docela často se upřednostňovalo, že by to mohli prožívat lidé, kteří jsou společensky velmi na takovém postu, že mohou ovlivňovat velice velké množství jiných lidí. Takže se upřednostňovala šlechta, politici a vysoké duchovenstvo. Zní to elitářsky, naprosto si to uvědomuji, nicméně uvažujeme systémy tehdejší doby. A pak je tady samozřejmě otázka toho, jak hájit pravověří z úhlu, úhlu katolického. To je velmi citlivá otázka, uvědomuji si, na jaké půdě stojím. A vím, co je vepsáno do historie této oblasti naší země a vůbec do celé naší země. To je na dlouhé povídání, možná pokud o tom chcete hovořit, nechám to právě do toho pole té naší diskuze dál. Nicméně to podstatné je, že jezuité prostě byli přesvědčení, že toto je pravda a že pro spásu člověka je důležité, aby se přidržel pravdy a aby odmítl omyl. To je věc, o kterou my jsme museli zápasit několik set let, aby se i v naší římskokatolické církvi připustilo, že je možné tuto věc opravdu chápat ve větší šíři svobody svědomí. Protože opravdu do druhého vatikánského koncilu a podle jasné teologické koncepce omyl nemá právo na existenci. Ten nesmí prostě být. To znamená, my můžeme obejmout jenom pravdu. A kdo určuje pravdu? Učitelský úřad církve. A kongregace pro nauku víry, tak to rozdíláme teďka. Neboli svaté oficium či inkvizice. A tak dále. Přátelé, ten systém byl nastavený takovým způsobem, že to bylo poměrně jasný. A samozřejmě, že mnozí z jezuitů dávno před druhým vatikánským koncilem si uvědomili, že ty věci příliš nehrají. Že je potřeba se na to dívat jakoby s větší citlivostí, dialogem, jaké pak jako minutí se pravdou. Vždyť máme, tady je úplně stejné vyznání víry, které se mluví v katolických kostelech, jako tady. Ano, dobře, tak tady je archaicky zachovaný genitiv, že soudit živých mrtvých. My řekneme teďka už akuzativ živé mrtvé. Dobře, no, tak to jsou jedné, to jsou jedné slovní jance. Ale podstata je naprosto stejná. Už to uzrávalo v celé řadě jezuitů. Mnoha jezuitů bylo zapovězeno učit na teologických fakultách katolické církve, protože se ve svých teologických názorech, včetně ekumenických, dopouštěli toho, že šli příliš daleko vůči tomu, co jako citlivost tehdejší katolické církve ještě v 50. letech 20. století vnímala.
Ale mohl bych začít mluvit o velikánech našeho řádu, teolozích, kteří vlastně velmi jako prokopali cestu ke koncilu. A jsem hluboce přesvědčen, že to byl příspěvek pro to, abychom se opravdu jakožto křesťané zamysleli nad tím, co je Kristovo evangelium a co je to podstatné. A co jsou pak ty jakoby nástavby. Tomu tento řád zcela jistě i s tím myšlením přispěl, o tom jsem hluboce přesvědčen a nemám čas a prostor to tady rozebírat do detailu, proč to jsem schopen tvrdit. Skrnuto a podtrženo, ta obrovská touha přiblížit člověka Bohu se pak rozdělá do všech možných i dalších způsobů, nejenom duchovních rozhovorů a tak dále, ale že ta komunikace jde po linii vědecké, vzdělávací, osvětové, umělecké, že prostě všechny obory lidského vědění, citlivosti, tvořivosti, projevu, práce, včetně sociálních sfér, péče o ty, kteří jsou handicapovaní, marginalizovaní, snaha dobrat se i opravdu k lidem za hranicemi církve, těm, kteří se cítí odstrčení křesťanstvím a tak podobně. Tak toto všechno v tom řádu je velmi intenzivní a působivé, proto úplně na závěr vzpomenu toho, co nám říkal papež Benedikt XVI, když se u příležitosti předposlední generální kongregace, což je setkání jednou za jisté období několika leté, kde se většinou volí nový generální představení řádu, ale hlavně se diskutuje o nejžhavějších problémech doby, tak když se při takové příležitosti s námi setkal Benedikt XVI. V Římě s reprezentanty našeho řádu zhruba 200, tak nám kladl na srdce, že po našem řádu vysloveně chce, abychom byli těmi, kteří v rámci katolické církve chodí úplně na její okraje a jsou tam proto, aby prostě byli s těmi lidmi, kteří jsou na tom okraji, kteří se třeba bojí vůbec hlesnout něco o duchovním světě a věcech a tak. A myslím si, že to je obrovská práce a vidím to nejenom na spolubratřích, kteří se díky tomu naučili miliony jazyků tohoto světa. A myslím si, že asi v našem řádu je tak obrovská jazyková znalost, že myslím si, že snad mluvíme opravdu všemi jazyky tohoto světa, ale jde o ten jiný ještě jazyk, totiž jak hovořit o božích věcech tak, aby ten druhý byl schopen se mnou najít jako něco, co nás vlastně začne spojovat, že si vlastně rozumíme, že víme, že mluvíme o tom též, nebo aspoň se k tomu blížíme. A toto jsem s úžasem sledoval na svých spolubratřích, co pracují třeba na Gregoriánské univerzitě, což je papežská univerzita v Římě svěřená našemu řádu, už od počátku, tedy od 16. století, která dala světu 16 papežů, 20 svatých a asi 13 blahoslavených osob. A taky jsem tam studoval skoro 6-7 let vlastně. Bylo to potěšující, i Benedikt 16. tam vlastně, když si působil na té univerzitě. A teď, když se podíváte na ty lidi, kteří tam pracuje přes 100 jezuitů, jako pedagogové, to je neuvěřitelné. Tam, jako, jakými směry se to jejich vědění a to sdílení toho vědění odebírá, ubírá, to se řekne správně česky. Že? Takže to je, myslím, ta hudba, která nyní nese náš řád, který se vyrovná s tím, že upadá počet povolání do řeholních společností obecně, takže klesá počet členů našeho řádu, přesto je stále nejpočetnějším mužským řeholním řádem římskokatolické církve. Má teď něco mezi 16 a 17 tisíc členů, ale v roce 1965 měl přes 36 tisíc členů, což je docela dost. A za starého tovaristo Ježíšova naše česká provincie byla jedna z největších na světě. Měla kolem 1400 jezuitů, což v 72 řeholních domech, což je kolos, když se to takhle znamená, že? Takže naše země je velmi poznamenaná působením tohoto řádu. My jsme se nikdy po obnově tovaristva a znovu příchodu jezuitů v roce 1857 na území Čech a později na Moravu, nikdy jsme se ani nepřiblížili tomu, co tady bylo do roku 1773.
Nicméně současná situace je tam, nás je tady zhruba kolem 50, kape, velice jemně kape, co se týče povolání, takže čas od času přijde jeden člověk, dva lidé, někteří si to rozmyslí, jiní pokračují, ale myslím si, že mám velkou radost z toho, že když vidím své spolubratry, tak mohu říci, že s každým z nich si dovedu představit život v jedné komunitě, v jednom dřevěném domě a že budeme spolupracovat na něčem, což je velká věc. To si myslím, že je velká věc. A vidíme jako schopné lidi a vzhledem k tomu obecnému trendu je to až skoro s úžasem, že přece jenom i v současné době někdo tu odvahu zříci se té obrovské a světovými dějinami vydobité autonomie jedince ve prospěch něčeho většího, si myslím, že je obrovský. Ale konec konců vy to znáte z manželství, že? Co já vám tady budu nosit dříví do lesa. Ale to je jako, to je možná někdy větší zelo. A možná tady u toho bych skončil a jestli máte zájem o něčem pokračovat dál, uvažovat, aha, já jsem to nevypnul úplně. Asi mě to jenom říká, že už mám opravdu přestatný. Prosím, máte nějaké otázky nebo poznámky, nebo třeba k tomu filmu pokážu, nebo mlčení. Prosím. Takže zda mě oslovila z moderních filozofických proudů některá filozofie, a která by ovšem neměla před Stanskou během jejich studií. Jenom zopakuji otázku. Musím říci, že inklinuji k těm křesťanským filozofickým projektům. A to z toho důvodu, že u těch jiných filozofických škol a směrů, které některé z nich i cíleně se snaží jakoby vymanit z jistého dědictví myšlenkového, které je neseno křesťanstvím a jakoby se autonomizovat a nacházet nové cesty, což si myslím, že je naprosto legitimní. To je pořád, že hledáme způsob, jak uchopit že realitu, skutečnost i nově, nebo tak mě tam, přiznám se, ne, že bych byl kdo ví jak hlubokým expertem na filozofickém poli, ale je pravda, že jsem asi překročil ty hranice jenom pouhého penza rutinného pro to, abych mohl být tak vysvěcen na kněze. Mě filozofie velice zaujala a myslím, že jsem i načetl a prostudoval mnohem více, než se po mně žádalo. A mohu ale říci, že mě tam vždy něco chybělo. Protože osobně, když odpojím opravdu za sebe, já jsem hluboce přesvědčen, že my jako křesťané jsme vedeni k syntéze, která obejme všechny prvky našeho bytí zde, tady v té skutečnosti tohoto světa, i s těmi zápornými stránkami a pokusí se je nějak harmonizovat do něčeho, co by dávalo naději tomu životu, jeho tvorbě, jeho třeba péči o něj a jeho ochraně. A já vím, že teď, když už řeknu kategorie život, že by si to vyžádalo jistou filozofickou definici a vlastně co tím konkrétně myslí vymezení, že toho pojmu. Asi na to teď nemáme prostor, nicméně, když to řeknu takto spíše laicky, tak
Tak to je to, co mě k tomu vede, a já mám dojem u některých moderních, nebo asi u většiny moderních proudů, že buď některé, a skoro jsem měl dojem, že stojí jakoby proti té tvůrčí síle života, nebo tu skutečnost velmi zužují. A u křesťanství a křesťanských filozofických myslitelů, nebo těch, kteří vyloženě nestojí proti tomu křesťanství, jsem zase naopak nabýval dojmu, že tam bývají ty opravdu docela silné legitimní snahy tu syntézu najít a jakoby nechat zaznít všechny složky toho života. Ale to je tak, jak to na mne zapůsobilo, a proto je mi to bližší. I asi pro tu praxi kněžskou potom jenom svého života, protože jako setkal jsem se i během pastoročního působení s lidmi, kteří byli vysloveně nabroušení proti křesťanství, vycházeli z některých filozofických proudů, opravdu, že to bylo jejich hluboké a promyšlené přesvědčení. Nicméně tam to je výborné, že s nimi lze aspoň vést nějaký dialog. Jo, že když zhruba tušíme, z jakého filozofického přesvědčení přicházejí, ano, dá se o tom aspoň hovořit, ale pro mě osobně to je skoro jakoby hlouběji se tím zabývat nebo hledat v tom jakoby můj prostor, ve kterém bych mohl být, je ztráta času, protože jsem ho našel někde jinde. Asi tak. No určitě, můžeme udělat kratičké. Podívejte se, zase úhel mého pohledu, ale jako přiznám se, že myslím, kdy nám našeho písmě působení jezuitů, tedy našeho řádu, samozřejmě jezuité nebyli nikdy jediní a nebyli ani první, kdo misijně působil v římskokatolické církvi, to je naprosto nutné říci. Ano? A rozhodně ani katolická církev není jediná, která by tady v tomto světě misijně působila, to by bylo prostě fackou do tváře reality, něco takového říci. To jenom na ten panoramatický rozhled, ale to, co jsem viděl u našeho řádu a vzhledem těm dvěma filmům. Zajímavé je u toho filmu Mlčení, že se jedná o snímek samozřejmě založený na literární podkladu, který napsal Japonec, který vychází z té kultury. A ví velmi dobře, jaká je tam citlivost toho znamení, které já udělám, takže to vizuálně spatřené, že šlápnu třeba na obraz Ježíše Krista, je pro tamní kultury mnohem intenzivnější možná než pro nás Evropany. Pro nás Evropany je důležitější patrně slovo, když to pro ně zase je vzduchem, který jednou zazněl a pak odléto. Důležitější ten symbol. Takže už třeba první, toto je důležitý klíč k četbě celého toho snímku. Historicky, pater Ferreira, člen jezuitského řádu, který opravdu odpadl od křesťanství pod nátlakem mučení i těch jeho dalších přátel křesťanů, tak on se ke křesťanství vrátil a v té jámě zemřel. Toto je historická skutečnost. Ti dva mladí jezuité, to je fikce literární, protože my o jejich existenci nevíme, ty jsou tam samozřejmě, je nutné hledět na tu literární předlohu jako na něco, co nemá vykládat dějepis, ale co má ukázat na něco důležitějšího, co je asi v každém z nás. Myslím si, že ten film burcuje k tomu, uvědomit si, že hledáme kompromisy, občas nechceme být mučedníky, nechceme být jakoby vyhraný v našich postojích. To si myslím, že ten film probouzí a to je legitimní. Ale kdybych se na to díval jako historik, tak bych řekl, proč si z toho zástupu té... Takhle, kdybych chtěl obecně pojednat o těch dějinách myslí v Japonsku, tak spíše řeknu, ano, někteří odpadli, dokonce někteří se pak vrátili k víře, takže opravdu museli mučednickou smrtí nakonec skutečně zemřít, vyspat Ferreira. Rozhodně tam neposílali žádná ucha typu těch dvou mladých jezuitů. To je prostě naprosto proti našim řeholním představám o formaci. To by se prostě nestalo. Ne protože by mladý člověk plný ideálů, ti dva jezuité, byli nevhodní, jakoby lidsky, ale tam šlo o to, že prostě do takovýchto terénů se posílali jenom lidé, kteří už byli ti profesi
pro zkoušení, kteří věděli, od čde. A samozřejmě u nich nebylo možné vyloučit, že odpadnou od víry pod vlivem fyzického nátlaku nebo psychického. To nikdo z nás neví, zda by obstál nebo neobstál, ale jenom, že je přitažené za uši. Prostě to, ten příběh je do jisté míry přitažený za uši. Kdybych chtěl legitimně hovořit o těch misích, spíše poukážu na ten neuvěřitelný zástup lidí, kteří svůj život, a hlavně těch domorodců, kteří svůj život položili pro tu víru. A to, co tam Ferreira potom je v filmu říká, no jo, kdo ví, jak oni to pochopili, vždyť oni to křesťanství vlastně vůbec nepochopili. Oni si ho přijeli po svém, takže umírají vlastně pro nic za nic. Víte, i to tam jakoby podtext trochu zaznívá, ale pozor, znova opakuji, je to literární fikce do značné míry, takže je legitimní se jí klidně ujmout i filmem, podatý, myslím si, že ona má tak silnou výpovědní hodnotu, že je aktuální rozhodně pro současnou dobu. Ale někteří naši spolubratři tvrdili, že to je film namířený jakoby nevděčně proti tomu misijnímu působení jezuitů, kteří se opravdu snažili, a vzhledem k tomu, že tam pak minimálně po 7 následujících generací v tajnosti mezi místními křesťany ta víra nevymizela, oni křtili své děti během celých těch generací a v 19. století byli francouzskými misionáři objeveni a způsobilo to obrovský popras a jednalo se o několik desítek tisíc lidí, kteří vydrželi to, že museli opakovaně stále šlapat na Kristovy ikony a tak dále. A tak to je jenom znamení toho, že tak se stalo něco, co bylo tak živé, že to ten režim nezničil. A dokonce Lev 13. tehdy, myslím, že to byl Lev 13., který vyhlásil ten svátek nalezení křesťanů, aby se připomínala ta neuvěřitelná událost. Oni bez kněží, takže naprosto deklerikalizovaná církev tam vydržela. To je velice důležité. A to je jenom jako, že bych to trošku rozšířil, to ten. Jinak ten film je velmi intenzivní a Bohu díky za to. A jiná stránka mince je ta, ten film Misie, to je, myslím, zase jiné dilema, jiného typu a myslím, že aktuální taky do posud. No neustále narážíme na to, že tady jistý režim, politická vůle, společenské uspořádání, ekonomické zájmy a to se vnísí do života lidí, kteří žijí svůj duchovní život. A začne to tam dělat, začne to člověka klást jakoby ke zdi a říká mu, tak se ukaž a řekni k tomu jasné slovo. A to oba dva filmy plní tuto roli. A u těch misí je to dobře historicky zachyceno v tom smyslu, že opravdu došlo k tomu, že v 60. letech od 65. roku 1765 začalo to rušení redukcí v Jižní Americe, hlavně na území současné Paraguaje a ti jezuité opravdu byli vyháněni z těch svých držav, které do té doby měly podobný, jako vlastně docela idealizovaný stát, který celkem fungoval bez peněz, produktivita, že té společnosti šla jakoby pro prospěch té společnosti samotné. Nerabovalo se tam a nevyváželi se otroci a tedy lidská síla a ani přímo to bohatství, že ne, jsme pro rostliny, další produkce z toho, z té enklávy do Evropy, ale prostě to tam kvetlo mezi místním obyvatelstvem a to chtěli jezuité udělat. Takže jestliže Voltaire nazval tady ty redukce jeho americké výkřikem humanity, tak to myslel vážně a Voltaire byl nabroušený proti tomu, jestli Ježíš byl nehorázným způsobem, ač byl absolvent jezuitských škol, nebo možná právě proto, že byl absolvent jezuitských škol. A to bychom mohli povídat dál na toto téma. Nicméně zase, jako, jo, je tam opět ten střed, podobně jako jsme to prožili v našich dějinách, že 150 let poté, co naše společnost byla nábožensky pluralitní a celkem to fungovalo, přestože to byl trošku střelný prach a vybouchl, že před 30 letou válkou docela intenzivně, tak po náboženské pluralitě jsme došli k nátlakovému režimu vlastně katolické totality. To je velice jednoduše zachycené, jako to si musíme přiznat. A tovaristo Ježíšovo dostalo státní zakázku, aby na upevnění této totality spolupracovalo.
nebylo jedinou institucí, která tam spolupracovala. Ale pozor, to je, možná to říkám velice drsně, ale já si myslím, že můžeme dovolit se na to podívat s odvahou. A nelitujme toho, že se to stalo v našich dějinách. Ono to bylo důležité pro nic, asi možná pro to, aby jsme se stali jako národ dospělými a stejně si nevíme rady moc se svobodou v současné době. Stejně si nevíme ještě moc rady. Takže ať máme totalitu komunistickou, katolickou, nebo to, že nám někdo bude tvrdit, že identitou našeho národa je všechno, ale hlavně ne katolické, jo? Tak jako dobře, to jsou všechno myšlenkové proudy, které nás mají nějak do něčeho dostat, ale kde je člověk a kde je jeho duchovní svoboda a kde je jeho zrání? Já si myslím, že jak v totalitě katolické, tak v dalších nátlakových systémech společnosti se objevila možnost pro to, aby člověka vyzrál opravdu pořádný člověk. Myslím si to. Myslím si to, že všude ty možnosti byly, včetně komunismu. A možná, že ještě lepší než dnes. Já nevím, to je diskutabilní, samozřejmě, že je to diskutabilní. Ale jako, pojďme se na to podívat víc jakoby, s takovým nadhledem, že nakonec stejně, co máme v rukou, je to, co je teď. A že to, co se všechno odehrálo, nás má jenom inspirovat a obohatit, abychom zjistili, kde se poučit, co opravdu už neopakovat a kam jít dál. Jo. Takže já si myslím, že si můžeme klidně promítnout film i našich dějin, nejenom Mlčení a nejenom Misie. Jo, našich tady, našich dějin, a podívat se na Valašsko, konkrétně na Valašsko. Co si myslím, že by stálo za to. Nebudu se muset opět dřívit do lesa, či posílat sovy do Atén, jak by řekla krásná antická klasika, že? Ale jo, myslím, že to stojí ve zvážení. My ten film nějak, jakoby nějaký nový píšeme, tvoříme dál. To si myslím. Tak pokud nejsou další otázky, já bych otci Mirkovi poděkoval. Staré lid se znáš, pro nové sílíš. To jsem taky cituji nápis na zdi nějakého pražského domu. Moc se mi to líbilo a myslím si, že ta přednáška, to, že jsme tady seznali trochu starého, tak jsme snad posílili i pro to nové, opravdu třeba tak se dívat dopředu, protože věříme tomu, že nás čekají boje, ale dobré boje a že jezuité, že jsou tu s námi sice v počtu malém, je to hrstka proti tomu, co tu bylo, tak aspoň jako za sebe můžu říct tak, že jsem rád a že děkuji za jejich vytrvalost a vám děkuji za to, že jste došli. A možná takže se tady s otcem Mirkem ještě potkáme, protože vůbec tady nepadlo jméno Jana z Nepomuku, což je jeho dobrý přítel a o kterém toho ví opravdu hodně, možná tady u nás v republice není nikdo, kdo by tak zná tady tohoto světce, jeho pozoruhodný dvojí život, takže třeba by k nám mohl někdy zavít a povykládat nám něco i tady o tom člověku. Takže děkuji Mirkovi a děkuji vám a těším se zase někdy s Českou křesťanskou akademií, tak nashledanou. Děkuji vám.